Deník Moje noviny. Já jsem vždycky říkal, jestli vám ty puntíky spadly z obličeje na tu zástěrku, nebo jestli vám ty puntíky skočily jako z té zástěrky do křichtu. No ale, Káčo, a otevřte se, jak jste se tam malým odtupila, jak jste lezala tu lopuchu, spadla jste důlu do vody a voda vám byla až po bradu. No, jak to víte. Stála jste mi na hlavě. Mám tě ráda. Mám mě ráda, což je tady, ona mluví. Ale ty už mluví ženská, ona mi řekli, že taká čas stála. Mám tě ráda, tak se ráda tě mám, tě ráda mám. Tak pomalu by na to nezešet, jo? Musím já teďka pozorovat na mě. Já jsem si přál, aby ty si mluvila, to znamená, když jsi to přál, tak jsem musel být někde na tým rince. A já jsem seděl tady. To znamená, že já jsem celou dobu seděl na hrnci. Ani co by? Já jsem ještě nemožil! Tak já mu navrátku! Vy jste chcete děťátko, holčičku dělám zelenou. Nechce zelenou holčičku dělat. A co vy, paní, vy byste nechtěla? Tady, moment, paní chce dvojčata, jedno zelený, jedno černý. Ne. Já jsem hezčí. A všechno to zvolí, kdo nemá rád. Kdyby jsi nebyla byla, a kdo by měla byla, to by se spodí byla, jen by. Mě Adam neměla rád, ten kdo nemá rád. Tomu nejde zvůří, kdo nemá rád, jedna na bezpěří. Deník Moje noviny.